Mikuláš v Heřmanově chodí na čas. Vždy 5. prosince ho společně s čerty čeká nelehký úkol. Obejít Heřmanov a spádové obce, kde navštíví všechny rodiny s dětmi do 15 let. Nejinak tomu bylo i v letošním roce. Přišli jsme se na vás podívat, zeptat se, jak jste se měli a jestli jste zlobili. Dlouhá pouť této povedené dvojice začíná už za soumraku. Děti tady mají jako smetí a je potřeba všechno stihnout. Do každých domovních dveří nejdříve vstupuje Mikuláš. Zajímá ho, zda byly děti hodné. Ptá se nejen jich, ale i rodičů. Když je vše v pořádku, vyslechne si básničku, předá balíček a pokračuje se dál. V tom horším případě nastupuje čert. Ten už tak přívětivý není a krátkou básničkou ho děti většinou neuspokojí. Od dětí vyžaduje slib, že jejich prohřešky se už nebudou opakovat. Často dává rodičům i své telefonní číslo, kdyby snad děti na své sliby o polepšení zapomněli. Většina dětí má ale své vystoupení přichystané, jako například tady. Bejvávalo, bejvávalo, dobře. Bejvávalo, dobře. Za našich mladých let bývá svět jako květ. Bejvávalo, dobře. Takže za rok. Děkuji za rok. Děkuji. Básniček si Mikuláš s čertem za celou cestu vyslechnou opravdu hodně. Vždy však nějaká písnička či říkanka převažuje. Například ta o Mikuláši. Mik, miku, mik, miku, Mikuláš. Ta se letos opakovala snad nejčastěji. Mik, miku, mik, miku, Mikuláš. Přišel k nám dnes na guláš. Mik, miku, mik, miku, Mikuláš, přišel s čertem na guláš. Vzhledem k rozloze třech obcí se to tady neobejde bez promyšlené moderní logistiky. Pěšky by se čert s Mikulášem daleko nedostal a stolika balíčky už teprvne. Obecní auto poslouží jako dopravní prostředek. Řídí ho sám starosta obce František David a to každoročně už po mnoho let. Vypomáhají mu i obecní zastupitelé, například Martin Kout, který vozí nejen balíčky, ale i samotného čerta, kterým není nikdo jiný než sám místostarosta Josef Kučera. Zkrátka jsou tady taková správná parta. Vzhledem k množství dětí je také důležité vše připravit tak, aby se na žádné dítě nezapomnělo. Nesem vám noviny, pozor dejte. Z betlémské krajiny poslouchejte. Slyšte je pilně a neomylně, slyšte je pilně a neomylně, rozjímejte. Málo kdy se podaří skončit dříve než před 8 hodinou večerní. I letos se podařilo drtivou většinu připravených balíčků dopravit k dětem. Kde děti Mikuláš doma nezastihl, převzal balíček například děda nebo babička. Rodiče nemusí tuto mnohdy nedostupnou službu sami schánět a individuální přístup k dětem různého věku vítají. Tradice návštěvy Mikuláše a čerta v domácnostech se tady v Heřmanově osvědčila.